Komunitní centrum Prádelna v Praze 5 funguje pro své příznivce dále. I přes tvrdá opatření, která dolehla na volnočasové aktivity, se pracovníci centra rozhodli pokračovat ve své práci a zprostředkovat lidem jejich činnosti na dálku. Měli s tím navíc zkušenosti už z jarního období. Nemůžeme připravit ty pravidelné návštěvníky, kteří jsou navíc zvídaví a docela elektronicky zdatní, o možnost účastnit se na kurzech. A kolega Čihák připravil jako vedoucí kolektivu a velmi úspěšně celou sérii online kurzů, takže ve své podstatě se jen zmenšil počet kurzů v tom obrovském množství, které jsme měli, a díky natáčení se mohli ti jednotliví účastníci doma u počítače v klidu setkávat, mohli si vypisovat úkoly, mohli cvičit. A to, co se nám osvědčilo v té jarní době, jsme v podstatě velmi rychle převzali. Komunitní centrum tak zájemcům nabízí kurzy jógy a dalšího cvičení zaměřeného především na seniory. V nabídce jsou ale také jazykové kurzy a některé kurzy, které se zaměřují na práci s počítači. My fungujeme spíš takovou jako distanční korespondenční formou, že vlastně ti, co jsou přihlášeni na to jednotlivé kurzy, ať to jsou jazyky, počítače, cvičení, tvořivý kurzy, tak máme jejich e-maily a vlastně pravidelně v den toho kurzu oni dostanou odkaz buď na nějaký video, nebo dostanou přímo přívoze, třeba PDF s nějakým tutoriálem, dostanou nějaký písemný úkoly třeba na jazyky a podobně. Lekce zajišťují místní lektoři, kteří s komunitním centrem spolupracují dlouhodobě. Všechna videa jsou navíc volně dostupná na YouTube kanále Komunitního centra. Zacvičit si tak může v podstatě každý, kdo má zájem. Jan Varga, Televize Praha.